Teraz už každý podozrieva každého. Už nevíme, komu co věřit. Mám tě na mužce, jakoby, budu si tě hlídat delíta, řekl si to. To znělo hodně blbě. A popri upaľovaní čarodejníc musíte je najít a upálit. Padajú aj hlavy verných. Ty seš zrádce uprostřed věrných, i kdyby si byl věrný. Zradcovia v neděli o 20:30 na Pluske.